Ahoj, já tě zdravím u dalšího Card District tutoriálu a dneska se naučíme super easy trik a to je backflip. Je skvělý na zakončování triků, takže uděláte nějaký cool move, prostě třeba Sybil Cut, boom, boom, boom a pak to zakončíte backflipem. Je to takový super efekt nakonec. A doporučuji teda mít klasicky nějaký kvalitní karty, najdete zase v sekci Card District na shopu Fiftu a určitě taky doporučuji používat karty, které jsou opoužívanější, takže tady teď platí něco trošku jiného. Vemte si karty, které už máte v ruce dlouho, které jsou spocený, slepený a prostě už jako držejí u sebe a je to taková jako cihlička už skoro. Tak takové karty jsou na to nejlepší, protože ty se ho nebudou rozjíždět. S novým balíčkem je to trošku složitější, protože ten se jako s nás rozlítne. Většinou vám třeba vylítne spodní karta během toho, co to střílíte, zkusím to nasimulovat, ale ne, nevím, asi se mi to nepovede. Teď, no, když to chci udělat, tak se mi to nepovede, ale když nechci, tak se mi to povede klasicky. Ale naopak, pokud máte nový karty a chcete se naučit triky, kde jako je třeba těch nových karet a těch jejich vlastností, tak mrkněte na náš YouTube, kde je spousta dalších tutoriálů na nějaký triky, anebo i na náš Fifth článek, kde jsou všechny triky rozepsané. Asi to nebudu dál obkecávat a jdeme rovnou na tutoriál. Deckflip je trik, na který potřebujete jenom jednu ruku, a pokud jste praváci, tak levou. Je to tak prostě už daný, že kartisti používají na většinu triků nebo těch nejtěžších moves právě levačku. Je to vlastně tenhle trik, jenomže roztočíte balíček nad rukou. Je to ideální na závěr nějakého triku, anebo prostě jenom tak jako flex prostě před kámošema. Jsou i právě 180 otočky a potom i více jak 300 šedé a to už jsou pak násobky 300 šedé, ale to nevím kolik je. To by věděli nějaký bikeři nebo skejťáci, ale to já vůbec nevím tady ty věci. A jdeme na to. Takže balíček držíte v levý ruce, je to takovej vlastně dealer's grip, ale vylepšený tím, že vy dáte ukazováček pod balíček a nedáte ho do prostředka, jako byste to dělali třeba u endgripu, ale dáte ho blíž k prostředníčku. Takže vy uděláte takový pnutí, který vypadá následovně, že vlastně palec tlačí dolů a ukazováček nahoru. Tím pádem dáte tomu balíčku takový pnutí, že když to pak pustíte najednou, tak ten balíček rotuje. Důležitý je i to vlastně uvolnit ty boční prsty a uvolnit to vlastně v takovém pořadí, aby tam ta rotace právě takhle vznikla. To znamená, že prvně uvolním tyhle prsty tady na boku a až pak, tím pádem tam bude pořád tlak toho palce a až pak uvolním ten palec. Takže to vypadá jako, že odletí to prvně z prstů a pak ten palec tomu dá ještě tu rotaci a ono to dokončí. V nějakých zpomalených záběrech to uvidíte líp. Je dobrý ještě tomu trošku přidat ten pohyb tou rukou, aby se ten balíček dostal vejš. Samozřejmě jde to i bez toho. Je to takový, jako že ten balíček hnedka přistane a musíte ho jako víc vystřelit vejš. Když vy mu dáte ten moment toho, že mu pomůžete nahoru, tak je to víc jako kontrolovatelnější a máte čas i to jako dobrzdit tou rukou. Přijde mi, že se u toho méně ty karty rozjíždějí. Zároveň, když dáte ten pohyb tou rukou nahoru při tom výstřelu, tak můžete i kontrolovat počet těch otáček, takže můžete právě přidávat více 300 šedá a podobně. Nicméně ze začátku doporučuji udělat otočky pouze 180, což je toto, jenom abyste pochopili ten trik, jak to vlastně funguje. Když to vyhazujete vejš a snažíte se udělat 180, tak je to vlastně docela těžký, protože vy tomu nemůžete dát moc velkou rotaci. Takže když děláte těch 180 jako nad rukou, tak je to v klidu. Bez toho pohybu nahoru. Ale jakmile přidáte ten pohyb nahoru, tak je to těžký, že už nemůžete tolik jako vystřelit. Takže ono je možná lepší jako ze začátku to nestřílet nahoru a jenom udělat těch 180 a pochopit ten tlak těch prstů. A když bude dávat těch 300 šedé, tak už je to lepší vyhazovat trošku vejš, že nad tím právě máte tu kontrolu. Jinak klasicky prostě chytáte to zhruba do podobného košíčku jako u springu. Tutoriál na springu už jsme na našem kanále točili, takže se když tak mrkněte, ale jako tady ve finále stejně ty karty chytáte jako dost rovně, takže tady jako není úplně důležitý ten malíček spát jako tak dozadu. Jo, důležitý je prostě to chytat na nataženou ruku. Oni ty karty většinou spadnou i docela dobře zarovnaně, takže to nemusíte rovnat jako u springu a vlastně můžete jich dělat jako víc za sebou a docela jako kontinuálně. Kdybyste měli k tomuhle triku nějaký dotazy, klidně to napište dolů do komentářů.
klasicky sdílením, lajkem to určitě podpoříte a my se budeme snažit točit další videa. A určitě i tipy na to, co mám pro vás natočit příště, pište taky dolů do komentářů. Já se s vámi loučím, mějte se, co se...